Tak ahoj. Chtěl bych říct takové kázání, které jsem nazval Ježíš a naše srdce. Předem než bych chtěl kázat, tak bych chtěl ten, kdo to bude poslouchat, aby otevřel srdce Bohu a aby to myslel upřímně. Ježíš nám ukázal a přišel, jak máme žít, protože my neumíme žít. Žijeme podle tohoto padlého světa, kde vládne Satan, smrt, bolest, trápení, vraždy, smilnění a peníze. Ježíš nechce, abychom takhle živořili a promarnili svůj život. Ježíš obchází každé lidské srdce. První nám ukázal život, jak máme žít. Ukázal nám, kdo je a co pro něho znamenáme a jak nás miluje. A pak obchází každého člověka a dívá se mu do jeho srdce. Posadí se naproti němu a sleduje, co ten člověk udělá. Sleduje, jak to Ježíše vnímá, co pro něho znamená a co udělá. Ježíš od nás očekává v našem srdci, abychom ho pochopili a porozuměli, kdo je a že nám chce pomoct. Je důležité, jak vidíme Ježíše a do jaké míry mu otevřeme své srdce. Ježíš miluje každého člověka a za každého člověka byla vylita jeho vzácná a mocná krev na Golgotě. Je dobojováno. Ježíš řekl, dokonáno jest. On to dokonal a porazil smrt. Vybudoval pro nás přístup k Bohu a také vstupenku do nebe. Ta vstupenka do nebe je Ježíš. A je na tobě, jestli to přijmeš zdarma nebo ne. On nikoho nenutí. Dává svobodu rozhodnutí. Jak budeme žít a jakou zodpovědnost budeme mít za svůj život. V Biblii je psáno, co si zvolíš, smrt nebo život. Smrt je Satan a život je Ježíš. Každý se jednou budeme zodpovídat za svůj život před Bohem. A ptám se tě, co uděláš se svým životem ty? Co si zvolíš? A co je pro tebe v životě důležité? Je to na tobě. Ty neseš zodpovědnost za svůj život. A taky ti chci položit otázku, kde si zvolíš věčnost? Kde si zvolíš věčnost? Protože až zemřeš, budeš někde trávit věčnost. Na věky. A jsou jenom dvě cesty. Jedna je úzká cesta, kde jdou málo, která vede k Ježíši do nebe. A pak je široká cesta, kde je většina, kde je jednoduchá, lehká a vede do propasti, kde bude Satan a jeho padlí anděle a lidé, kteří zavrhli Boha a dali radši přednost světu a svým lichotkám a svým potřebám před Bohem. A jestli skutečně začneš rozmýšlet nad svým životem, jestli začneš skutečně rozmýšlet nad Ježíšem a nad jeho slovem, pochopíš a poznáš pravdu. A pravda tě osvobodí. To říká Ježíš. Ta pravda je samotný Ježíš. Ten život je samotný Ježíš. Ta cesta je samotný Ježíš. Věřím taky, že nemnoho lidí se dostanou do nebe. Jen ti, kteří upřímně z celého srdce žili pro Pána a dali mu svůj celý život. Až budem jednou stát před Ježíšem, bude zkoumat naše srdce. A on uvidí, co tam máš. A co pro tebe znamenal Ježíš na této pozemské pouti.
Srdce je moc důležitý orgán. Srdce je taková pumpa v našem těle, která vytlačuje krev do našeho celého těla. V ní jsou živiny a kyslík. Je to důležitý orgán, bez něj bychom nemohli žít. V Biblii je psáno taky o srdci, že ze srdce vychází zlo, vraždy, smilnění, cizoložstvo, nenávist a hněv. Ano, to je pravda. Ale srdcem můžeme milovat. Srdcem můžeme cítit a prožívat. Srdcem se také rozhodujeme. Do srdce se nám dívá Bůh. Srdce podle Bible má negativní vlastnosti. Myslím tím, co z něho vychází, jak jsem teďka jmenoval. Ale také srdce má pozitivní vlastnosti. A to, že žijeme. Bez něj nemůžeme žít. A milovat a cítit a rozhodovat. Srdcem můžeme uctívat Pána. Cítit jeho přítomnost. Pán nám stvořil srdce, abychom žili. Ale taky, abychom tím srdcem ho milovali. Celou svou myslí a celou svým srdcem. Je to první přikázání. Děkuji Bohu za to, že nám stvořil srdce. A chtěl bych ti říct, příteli, že jednoho dne se ti tady tohleto srdce zastaví. Přestane konat svoji funkci. A ty přestaneš vnímat a dýchat. Tvé kroky se na zemi zastaví. Na této zemské pouti se zastaví tvé kroky i tvé srdce. Už nebudeš vnímat a dýchat. To, co jsi rád dělal, už nebudeš dělat. To, co jsi miloval, už neuvidíš. Vše zde za sebou zanecháš. Platební karty, účet, domov, auto, rodiče, příbuzné. A je důležité si to uvědomit. Je důležité v tím životě si uvědomit podstatné věci. To, co je pro nás důležité. A co vnímáme za důležité. Je důležité, co za sebou necháš. Znovu opakuji. Jaký život za sebou zanecháš? Jestli vůbec v tvým životě byl Ježíš, jestli jsi mu dal či dala život. Jestli jsi žil pro Pána, nebo jestli jsi žil pro svět a užíval si do poslední chvíle. Milí příteli, tvé srdce se sice zastaví a tvé kroky na této zemské pouti také. Ale život smrti nekončí. Buď budeš žít věčně s Ježíšem v království, jo, nebo věčně žít v propasti, zoufalství, beznaděje, trápení a věčně oddělen od Boha a bez jeho pomoci. Ale vše se odvíjí, jaký život jsi zde zanechal. Pro koho jsi žil a jak jsi žil. Ty, co žili pro Ježíše celým srdcem na zemi, se nemusí bát smrti. Smrt je branou do Ježíšové náruče. Ježíš tě obejme a řekne, vítej, dítě moje, a hle, podívej, co jsem pro tebe připravil. Co oko nevidělo, ani na mysl nepřišlo, připravil Pán pro nás. Pro ty, kteří ho milují. Můžeme se radovat, že smrt už nebude a že už nemusím znovu zemřít. Nebudou nemoci, nebude trápení, nebudou hřbitovy, nemocnice a krematoria. Ani veškeré zlo. Bůh nám zaslibuje krásný, plný radosti a lásky život. A je na tobě, jaký ty život zvolíš. Jestli zvolíš ten Ježíšův svět, Ježíše, anebo budeš žít podle tady tohoto světa, je to na tobě. A ty rozhoduješ za svůj život.
Bratři a sestry, mám vás rád a chci vás povzbudit, i když procházíme tady tím temným světem a vším zlem zde na zemi, máme naději, máme Ježíše a budeme žít v lepším světě, plném lásky, radosti a pokoje. A proto stojí za to doběhnout ten běh až do konce pro našeho Pána. Teď vše vidíme matně, ale pak, až budeme s Pánem, uvidíme ho tváří tvář a jeho království a to, co pro nás připravil. Z toho se můžeme radovat a vzájemně se povzbuzovat. Máme, bratři a sestry, krásnou budoucnost s naším Pánem. Nazval bych to věčnou budoucnost. A těším se na to. A věřím, že i vy také. A tak ty, kdo se díváš na tohle kázání, nejsi ztracen. I když jsi udělal hodně špatných věcí a je ti z toho na nic, můžeš přijít k Ježíši osobně a sám se svým otevřeným srdcem. Otevři mu své srdce a mluv s ním. Řekni mu, že to vše tě mrzí a že chceš odpustit všechny tvé hříchy a že chceš věčný život a chceš, aby tvé jméno bylo napsané v knize života a že ho chceš přijmout jako svého Pána a Spasitele a že mu dáváš vládu nad svým životem. Vyznej mu všechny své hříchy. On za tebe zemřel. Za tvé všechny hříchy i za ty nejtemnější. V Biblii je psáno, že i kdyby tvůj hřích byl jak šala, zběla jako sníh. A v 1. Janovi na 9 se píše, vyznáváme své hříchy, on je tak věrný a spravedlivý, že nám hříchy odpouští. A také ti doporučí přečíst celou Biblii. Doporučí ti přečíst Žalm 103, 8 až 10, kde Hospodin píše, že je milostivý a soucitný a trpělivý a laskavý. Neznáší stále výčitky a nechová zlobu na věky a nenakládá s námi, jak zaslouží náš hřích a také, že neodplácí nám podle našich vin. A v 11. verši píše, jak je vysoko nebe nad zemi, tak velkou lásku má těm, kdo ho ctí. Milí příteli, Bůh tě miluje. Vidíš sám, co píše ve svém slově. Nech se očistit Ježíšovou mocnou krví. Ta jediná odpouští naše hříchy a přestupky. Jeho krev je mocná a skrze ní jsme smířeni s Bohem. Můžeš směle přistoupit k Bohu skrze Ježíšovu krev. Ta mocná krev Ježíšova teče i dnes. A ptám se tě, nechá se jí očistit? Necháš vstoupit Ježíše Krista do svého srdce? Neodmítej Boží lásku a milosrdenství. Nebuď k tomu lhostejný. Bylo za tebe zaplaceno Ježíšovou vzácnou mocnou krví. Neodmítej Boží lásku a milosrdenství. Tak snad tě tady to kázání pozbudilo a Bůh ti žehnej, příteli. Amen.